Čus lidi, vítám vás u dalšího nového videa. Budou to moje tipy, ale pozor, nebude to ani na Octagon, ani na UFC, ale bude to na Clash of the Stars. Nechtěl jsem na to nikdy točit nějaké tipy, nějaké reakce, protože mi to přijde strašně cringe, ale hodně lidí to zajímá. A nebudu to obkecovat a pusťme se na samotné tipy. Jo, ještě mimochodem, borce neznám, některé, jo, ale sice je to cringe, moc cringe, i ta celá organizace, ale co se musí uznat, klobouk dolů před těma borcama a před těma holkama, že si jdou dát po držce, to je jediné, co takhle jako držím palce, jo, ale dám se pustit do samotného typování. Máme tu Jiří Charizán proti Radimu Vlákovi. Sice ani jednoho neznám, je to 95 kg, ale myslím si, že tady postavově si myslím, že vyhraje Charizán. Nevím proč, ale já si udělal podle fotky na mě dojem. Josef Kurka a Michal Psycho Michal Peštulka. Myslím si, že on šel proti Grznárovi, ale tady nejsem si úplně jist 100%, ale tady za mě favorizuju trochu toho Psycho Michala, ale i ten Josef Kurka vypadá taky, ale za mě Psycho. No, takový zápas, na který se celkem je to hodně, hodně známé, do 73 kilo. Kluk s kamením, nebo Rošťák Svobík. Tady si myslím, že vyhraje Svobík, protože kluk s kamením, pokud to bude do druhého kola, neudychá prostě tu fizu, myslím, že bude totálně v hajzlu. Podle mě to bude na KO, nebo na body. Ale fandím Svobíkovi. A i když ten kluk s kamením je trošku tež takové psycho, že se vybombí na začátku agresivita a pak už bude hledat fízu. Uhlířka proti Angie. Tady si myslím favorizuje lehce Uhlířku. Nevím proč, ale myslím si to. Ale i ta Angie. Podle mě bude mít Uhlířka větší bomby. Ale Angie bude víc technická, si myslím. Karel Benda proti Roubičkovi. Myslím si, že Karel Benda není nějaký kulturista, co tak jako znám, otevřená váha. Tady favorizuju k Bendu, když vypadá jako velké hovado. No, tak tohle už je mega cringe. Koleso proti Pičo Lukáš Kryl se jmenuje. No jako za ty prachy bych jednom dal obou facku a nemusí to být žádná polštařová bitva. I když je to něco nového, bude to zajímavé, tady si myslím, že vyhraje Koleso. Jo, doufám, že po ním nahodí nějaký květák. Tady máme Lukáš A-Boy proti Jan Gaben. To zní jak, nebudu urážet, dobré. Tady si myslím, že vyhraje Gaben, že bude mít větší bombu, taky KO bych to viděl, jo. Tady Filip Grznár a Dynamic Josef. Mimochodem, co jsem viděl včera v organizaci IAF, nebo jak se to jmenuje, jako viděl jsem kousek, že jako co se týká zem, to má zatím jako dobrou. Ale pičo, fíza úplně v piči, ty vole, to je horší než já, když běhám na tramvaj, jo, takže tady si myslím, pokud to neuvalí Grznár jako na zem, tak si myslím, že vyhraje Dynamic na KO, i když Grznár včera prohrál na KO, takže si myslím, že to bude, za mě favorizuje lehce toho Dynamika, ale pokud to nebude, tak Grznár ho uvalí na nějakou submisi nebo tak. Delay proti Habibi, tady favorizuju lehce asi Delay, ale to může být můj názor.
Vojtěch Sincej proti Fajnému. Fajného tady favorizu pan nejvíc Fajného, protože ho znám. Prostě borec. Tady to myslím, že skončí na body. No a poslední finále. Datel proti Friskutovi. Tady favorizuju lehce Datla, protože k tomu sportu má asi o něco blíž než Friskut. Ale může být tady nějaké lehce překvapení, může to skončit na body. Ale favorizu na Datla, ale myslím si, že to skončí na body, pokud to skončí nějaké KO. No nic, zápas začíná za týden. Tipy mi pište pod video a my se uvidíme už pak u lepších tipováček. Mějte se a čus!